historičku, která se zaměřuje na nejstarší dějiny. Je to člověk, který tady měl být vlastně už minulý týden, ale jak víte, tak nakonec došlo k nečekané, ale myslím si, že na pro vás milé změně. Takže dnes se vracíme zase k jinému obzoru interakce člověka s informací. Budeme vlastně sledovat to, jak člověk interagoval s informací v nejstarším období, nebo v jednom z nejstarších období lidských dějin, a budeme tady tuto interakci sledovat vlastně na zajímavých artefaktech, které nám tady paní doktorka představí, a na nich bude vlastně dokumentovat to, co pro člověka doby, o níž bude povídat, informace znamenala a co vlastně znamená zprostředkovaně informace o této době pro člověka dnešního, to znamená taky pro vás. Takže přeji vám, aby se vám přednáška líbila, doufám, že bude zase bohatá diskuse a že si to užijeme tady společně, protože to téma je zajímavé a kontextově určitě pro studenty našeho oboru i pro hosty, kteří jsou tady z jiných oborů, velmi hodné. Takže přeji všem pěknou hodinku. Děkuju vám moc. Dobrý den, dámy a pánové. Ještě jednou se omlouvám za ten minulý týden. Byla to Vismajor České dráhy. A dnes si budeme povídat o informacích, které dovolila jsem si nazvat dnešní přednášku informace jako nástroj. A teď záleží na tom, jako nástroj čeho. Vybrala jsem si dva ikonografické prameny, které od sebe dělí přibližně asi 3000 let od doby svého vzniku. A paradoxně, mezi těmi 3000 lety a nepředstavitelnou vzdáleností, kde vznikly, protože jeden pochází z jižního Iráku a ten druhý pramen pochází ze západní Francie, přímo z Normandie, tak paradoxně oba dva tyto ikonografické prameny nás seznamují se stejným typem informace a ty informace jsou v těchto případech v podstatě, ty informace jsou v tomto případě nebo v obou dvou těch případech ve službě takzvané idei raného státu. Než přikročím k výkladu o prvním artefaktu, dovolte, abych vlastně zarámovala tuhletu svoji přednášku takovou obecnou úvahou. Člověk, rod homo, patří v živočišné říši k jediným zvířatům, které svoji úspěšnou kariéru na tomto světě založili na tom, že si předáváme informace. Chcete-li, jsme jedinými živočichy, kteří na rozdíl od biologického předávání informace praktikují i kulturní předávání informace. Tomu se říká lidská civilizace. A po těch 4 milionech let, kdy tady rod homo na země kouli existuje, už jsme s tím tak daleko, že vlastně lidstvo si bez kultury a předávání informací vůbec neumíme představit. A kdyby nás někdo zbavil možnosti si informace předávat a informace s informací čerpat, tak bychom asi díky svojí nespecializaci velmi brzo tento svět opustili jako lidstvo. A protože vlastně lidská kultura je tady strašně dlouho, tak teprve v nedávné minulosti si člověk uvědomil, že se musí organizovat. A v okamžiku, kdy těch lidí bylo tolik, že vlastně ta organizace přesahovala nějaké rozumné schopnosti, řekněme, přirozených lidských komunit, vymyslel raný stát. A ten raný stát je ve skutečnosti to, o čem si dneska budeme povídat, respektive o informacích, který ten stát nutně musí těm svým občanům, chcete-li, předat. Já se teďka přesunu tak, abych na tapisérii viděla stejně jako vy. Takže vy budete moci sledovat tapisérii a nebudete se muset koukat na mě. Jsme v jižním Iráku přibližně v polovině 3. tisíciletí před naším letopočtem.
To znamená 25, 25, 26. století před změnou letopočtu. Jsme v kolébce lidské civilizace takového moderního typu, to znamená, jsme na počátku sumerských států. O těch počátcích těch sumerských států jsme spraveni poměrně dost dobře díky archeologickým výzkumům a také díky tomu, že Sumeři byli v lidských dějinách prvními lidmi, kteří informace začali v podstatě šifrovat pomocí písma, pomocí de facto ikonografických pramenů. Tohle ten artefakt, který vám ukazuji, je velmi známý. K jeho objevu došlo na počátku 20. století. Má to na svědomí Sir Woolley, význačný anglický archeolog, který se mezi lety 1932 až 1934 věnoval de facto archeologickým výzkumům v kolébce lidské civilizace, to znamená v Uru. Proto se tento artefakt ikonografický nazývá urskou standartou, někdy se mu také říká královská standarta, protože byl objeven vlastně v nejstarší vrstvě královských hrobů, které byly v Uru objeveny. Protože patří k té nejstarší vrstvě těch nálezů, nebo je z těch nejstarších hrobů, tak se vlastně předpokládá, že tato urská standarda de facto zachycuje jakýsi příběh počátku státu v tom Uru někdy mezi koncem 27. a počátkem 26. století před naším letopočtem. Říká se tomu královská standarda. Je to velmi nepřesné, není to ani královské, ani standarda. Je to v podstatě dřevěná deska o rozměrech 50x20 cm. Jejíž povrch je částečně vyložen vápencem a živcem a do toho inkrustováno z lapis lazulí a mušloviny jednotlivé figurky. Ještě než začnu vlastně líčit, co vidíte před sebou, ráda bych předeslala další takový obecný rys informací. Informace jsou de facto sdělení, která v průběhu svého vzniku i své existence násobí svůj potenciál. Někdy se mluví o tom, že vytvářejí takzvanou informační trajektorii. Ale pozor, jestliže informační trajektorie je násobena nulou, může se stát, že vlastně informace zanikne tak, že ji vlastně zapomenem po případě, jako v tomto případě, nám chybí další informace k tomu, abychom mohli znásobit to, co vidíme před sebou. Takže my před sebou máme nepřeberné množství informací o životě starých Sumerů. Standarda se z mnoha důvodů čte nebo vykládá od spoda. Bohužel chybí nám k tomu vlastně jakékoliv písemné zmínky. To je velká škoda, protože já a nikdo z nás neumí tuto standardu vlastně připodobnit k mýtům a pověstem starých Sumerů, které známe, které vlastně se dochovaly v klínovém sumerském písmu, které jsou dokonce přečtené, vydané. A úplně na závěr bude takový bombónek, protože vám řeknu starou sumerskou báj o plaváčkovi. A přes vlastně naše předky, ať to byli Chetité, pak Řekové, tak my jsme vlastně kulturními dědici těch starých Sumerů, aniž si to vůbec uvědomujeme. Ale při čtení standardy se můžeme držet toliko toho, co vidíme. Spodní pás začíná se paradoxně u spodního pásu. A zleva. Jen tak mimochodem, Sumeři, když psali a četli, četli jako my, ze zhora a zleva. Zde vidíte vlastně
opakující se motiv válečných vozů, které táhnou osly. Sumeři neznali koně, znali osly a velbloudy. Oslové byly koně z hor, velbloudi byly koně od moře. To je překlad vlastně tak, jak je označovali. Tahle ta jízda vlastně vozů válečných, o tom svědčí to, že jsou vyzbrojeni, přejíždí přes těla pobitých nepřátel, nebo těch, s kterými ti Sumeři válčili. Tohle to se velmi často objevuje a dokonce se to potom objevuje i v ikonografii pozdních despocí království, třeba u Chamurapiho. To je prostě triumfální jízda krále, který vyhrál. Přejíždí přes těla nepřítele. Všimněte si, že v podstatě tam byly zapřaženi dva osly, ale zajímavé je, že z důvodu ikonografie, aby oni vypadali, že jsou v pohybu, tak mají ti dva osly 4 ocasy. Takže to se stává velmi často. My víme z toho počátku vlastně raných sumerských dějin, že oni ve skutečnosti nepoužívali jízdního vojska a patrně tento symbol vozíku taženého osly byl spojen s postavou krále. Prostřední pruh nám vysvětluje, co se dělo poté, kdy král zvítězil. To znamená, zde vidíte, jak jednotliví vojáci přivádějí zajatce a potupně ty zajatce slékají a přivádějí je v podstatě před vítěze. Tadyhle máme krásnou ukázku královského vojska sumerského, to znamená, byli to pěší bojovníci, měli na sobě už v tehdy uniformy, na hlavách nějaké čepičky a všimněte si, že byli ozbrojeni vlastně nějakými kyji, že oni nebyli ozbrojeni ještě meči. Jsme v 25. století před naším letopočtem, takže ještě v podstatě ta válečná výzbroj nebyla asi na takové úrovni, na kterou v podstatě jsme potom zvyklí až do středověku. Paradoxně se na válečné standardě v Uru neobjevuje motiv, který je potom typický pro vítězného panovníka, že by držel v ruce síť a v té síti by měl hlavy nepřátel. To je prostě další ikonografická informace. Toto musíte číst jako symboly. Bohužel já vám tam nemůžu dodat vlastně jména těch panovníků. Tady nahoře již jsou podrobení nepřátelé, svlečení ze svých svršků a obraní vlastně až na holou kůži, přivádění před panovníka. Za panovníkem vidíme jeho dvůr nebo naznačenou informaci jeho dvoru. A aby bylo jasno, že je to panovník, všimněte si, že tady čeká jeho vozataj opět s vozíkem z osly. Zase symbol vládce. My víme, že v Uru v té době vládnul panovník, který v podstatě byl současně asi jednak sakrální panovník, nebo byl to vlastně šaman, ale současně už musel mít světskou moc. My přesně víme, jak si ti panovníci u starých Sumerů říkali, takže toto je sumerský Lugal nebo Ensi. To jako, je to stejné jako třeba v Egyptě král, panovník si říkal faraon, tak staří Sumerové ho nazývali ten úřad Lugal Ensi. Prosím, tahle ta destička nebo deska má ovšem i druhou stranu. A ta druhá strana,
trošičku. Tak, výborně, děkuju. Ta druhá strana, to, té se říká, tak to byla válečná strana urské standardy. Na druhé straně se nachází strana mírová. To znamená, informuje nás o každodennosti a vlastně o symbolické, symbolicky nám ukazuje de facto život toho urského panovníka. Když začneme opět od dola, tady dole vidíte postavičky, které přinášejí panovníkovi různé dobroty. To znamená, mají nějaké pytle s něčím, patrně s obilím, zde přenášejí dokonce i nějaká těžká břemena. Tady vedou osla, pak se opakuje zase postavička s těžkým břemenem, zase osel. Je to prostě v podstatě de facto zaznamenáno to, že všichni, kteří podléhali v Sumeru Lugalovi, museli platit daně. O tom my víme velmi dobře, protože v těch jednotlivých urských městech postupně byly odkrývány archivy a knihovny plné hliněných destiček, které, když se přečtou, tak z 90% ti, co to konečně rozluštili a umí to přečíst, tak shledávají, že to jsou hospodářské účty, tak, jak se platily daně. To znamená, že na samém úsvitu lidského státu jsou daně, na konci lidských států jsou ty daně taky. Poměrně dost sofistikované daně, přímé i nepřímé. V tom pásu středním vidíme v podstatě obětování části těch darů božstvům, protože Sumeři měli poměrně propracovaný panteon božstev a ta božstva oni museli usmiřovat různými obětinami. Všimněte si, že obětovali úplně všechno, co vlastně chovali a pěstovali. To znamená, tady je dobytče, pak jsou tady nějaké kozy, ovce a aby bylo zřejmé, to se opakuje, a aby bylo zřejmé, že jde o oběť, všimněte si zde kozlík. Protože to jen tak mimochodem, malou kozu měl nejvyšší bůh Sumeru An ve veliké oblibě. No a tady nahoře je vlastně každodenní ceremoniální život takového sumerského krále. Tady sedí sumerský král, za ním jsou nějací hodnostáři. Ta gesta, my je sice neumíme přečíst, tam nám ta trajektorie je násobená třeba jedničkou, jo? Ale znamená to, oni mají nějaké gesto, kterým sdělují něco. To znamená, někdy se to vykládá tak, že sdělují úctu k tomu panovníku. Panovník sedí v tomto případě, všimněte si, že na hlavě nemá nic, což u těch ceremoniálních obrazů, těch panovníků sumerských je taková zvláštnost, protože jináč vlastně při těch ceremoniálních příležitostech oni na hlavě nosili něco jako turban, nejvíc připomínající pletenou čepici. Ale co je důležité, ten panovník má na sobě vlastně suknici z ovčí kůže a my víme z těch písemných pramenů, že to byl vlastně jeho ceremoniální oděv, takže oni se takhle nechávali spodobňovat. Tady před ním zase stojí někdo od dvora, všimněte si těch gest. No a tady jsou příslušníci toho dvora, kteří popíjejí nějaký nápoj. V tomto případě s největší pravděpodobností lze říci, že popíjejí víno, ale nezáviďte jim, to víno bylo palmové. Protože Sumeři sice víno znali, ale dováželi ho vlastně ze severních oblastí. Dole na tom jihu, v té aluviální planině, jim víno nebylo schopné vyrůst a oni ho to nahrazovali tím,
že vyráběli víno palmové. Dokonce se dochovaly i recepty a dokonce jsou i takoví odvážlivci, kteří jsou podle těch receptur schopni to vyrobit i vypít. Ale stále jich ubývá. A tadyhle v tom místě, abyste věděli, jak vypadaly oslavy na těch dvorech těch sumerských panovníků, tady je hráč na liru, nebo na malou harfu. Ta harfa, což je strašně zajímavý, má vlastně je zdobená hlavičkou dobytčete, býka, a v podstatě i náš evropský pravěk, v okamžiku, kdy k nám přišli zemědělci z předního východu, ale ty přišli z Anatolie, tak vlastně museli podle všeho ta dobytčata uctívat. Jo? Takže my jsme to vlastně po nich tak trošku zdědili. Tady to už je v takové hodně civilizované podobě. Ta harfa má 11 strun, nemá jich 12. A z Lagaše, což je vlastně město, které sousedilo s Urem, se našlo několik hliněných destiček, na kterých je notová osnova, takže dokonce existují i nahrávky sumerské hudby. Ano, a tady je někdo, kdo prospěvuje. Ta dáma tady na té standartě prospěvuje. Tak. Toto je první ikonografický pramen a jak vidíte, já vám zprostředkovávám, co vidíte a co ve skutečnosti ta standarda zachycuje, ale jsme vlastně na té trajektorii informací poměrně nízko, protože my nevíme, ke které historické události se to vlastně vztahuje. Z písemných pramenů samotných Sumerů samozřejmě lze rekonstruovat starý Sumer jako de facto území obsazené jednotlivými městskými státy, které mezi sebou neustále bojovali, válčili. Oni Sumeři byli poměrně dost bojovným lidem. A známe sice jednotlivé názvy nebo jména jednotlivých sumerských králů v tom kterém městě, ale bohužel nevíme, ke které konkrétní situaci vlastně se odkazuje tento ikonografický pramen. Ale že se nejedná o de facto jenom umělecký předmět, který by měl lahodit oku, i když on samozřejmě oku lahodí, ale že vlastně tady je zachyceno něco, co souvisí s tím, jak si staří Sumerové a jejich vládnoucí vrstva de facto zajišťovali existenci raného státu. Jsou to vlastně informace o tom, jak je sumerská společnost uspůsobena. Abych vám to trošku přiblížila, je to období, ze kterého my vlastně známe polomýtické představy o tom, jak vznikl svět, jak ten svět funguje. A budete-li se chtít trošičku dozvědět víc, doporučuji, přečtěte si epos o Gilgamešovi. Protože Gilgameš sice byl lugalem v Uruku, ale byl současníkem člověka, v jehož hrobě se tato standarda našla. Bohužel podle královské listiny my nejsme schopni ten hrob přiřadit ke konkrétnímu panovníkovi, protože v tomto případě se v tom hrobě buď to nedochovalo, anebo díky brzkému objevení bylo přehlédnuto to, komu ten hrob patří. Ale podle datování a podle kontextu jsme v období, kdy v Uruku stavěl velké hradby král Gilgameš. Tak,
A teď se přesuneme k tapisérii a předvedu vám druhý ikonografický pramen, kde už ta naše trajektorie informací je mnohem, mnohem bohatší, protože my si spoustu věcí pospojujeme v nejenom z líčení této tapisérie, ale i z kronikářských záznamů, listin a analytických zpráv současníků. Jsme v 11. století našeho letopočtu. Jsme hodně blízko dvora Viléma. Teď v tuhletu chvíli, kdy Standarta vznikla již dobyvatele, předtím Viléma Bastarda, to jest jednoho z normandských vévodů, toho nejdůležitějšího, kterému se podařilo v roce 1066 dobýt Anglii a v podstatě přiřadit tu Anglii ke svému normandskému vévodství. Předesílám rovnou, že toto je výšivka, no se jí zase, říká se jí tapisérie, ve skutečnosti to tapisérie není, je to výšivka, není to koberec, ale je to prostě pruh látky, na který ty jednotlivé postavičky a ty děje jsou vyšity. A je to vlastně informace pro vítěze, od vítězů. Je podle toho vlastně uspůsobena, ale já se teďka pokusím vám ji vlastně vykládat tak, že nevím, co se tehdy v tom roce 1066 stalo. Jediná změna bude v tom, že vám budu nazývat jednotlivé postavičky jmény, pokud je možné je lokalizovat na tu postavičku, protože tapisérie z Bayeux vznikla jako oslava dobytí Anglie. Podle všeho za jejím vznikem stál bratr Viléma dobyvatele, biskup Odo. A protože středověk je podobně jako ten Sumer období, kdy část obyvatelstva číst a psát uměla, většina číst a psát neuměla, bylo jí to jedno, ale v podstatě se de facto orientovali tím, že to, co viděli, když tam byly postavičky a byl tam nějaký děj, tak tomu rozuměli. Jo? Jsme furt v opice. V opice vnímá tak, že vnímá postavy, vnímá pohyb. Furt jsme ještě opice. V tom 11. století jsme byli ještě víc opice, než jsme teďka. A protože biskup Odo byl ve skutečnosti vzdělanec, tak on nechal tapisérii doplnit 58 vysvětlujícími takovými notickami, cože tam je spodobněno. Použil k tomu latinu, ale zapomněl ten vyšívačům říct, že se tu latinu naučí. Takže je to latina velmi hrubá, někdy s velmi vzácnými pravopisnými chybami, ale pro náš účel vlastně úplně postačí. Někdy se tato tapisérie považuje za nejstarší evropský komiks. Ale ono to je trošičku jináč. Tudíž do děje. Zde máme zobrazeného krále. Sedí v trůní pozici, což je symbolické zobrazení člověka, který má moc od Pána Boha. Drží v ruce žezlo, v této druhé ruce taky drží něco na způsob jablka. A podle toho, co čteme nad výšivkou, víme, že se ten král jmenuje Edward. Je to Edward Vyznavač, který v Anglii vládl mezi lety 1042 až 1066. Ale to my nevíme. To na té tapisérii není. Všimněte si, že král Edward se radí. No?
Posuneme se kousíček, aby jsme to měli celé. Tak. Tady vidíme družinu velmožů, kteří jedou na koni, mají s sebou lovecké psy, to znamená, není to válečná výprava, je to vlastně výprava za zábavou, protože symbolicky drží v ruce sokoly, což je v 11. století a v té symbolice ikonografii jasná známka vysokého statusu sociálního, to znamená lovit se sokoly nemohl hned tak někdo. Když jste měli sokola, tak jste na to museli mít i patřičný původ. Výšivka je doplněna takovou notickou, že vlastně král Edvard pozval Harolda k sobě do Bozhemu. Ten Harold je tenhle ten pán, je to anglický král Harold II. Godwinson, kterýž to byl ten nešťastník, který byl vlastně tím Vilémem dobyvatelem zabit potom v následujícím líčení. V této době je ještě zdrav a vesel, loví se sokoly a je králem Edwardem v Anglii pozván do jeho sídla v Bozhemu. Posuneme to takhle celý. Tak, tady spolu jednají. Tohleto je Edward, tohleto je Harold. A Edward Vyznavač posílá svého nejmocnějšího velmože, vazala, na přátelskou návštěvu k Vilému Normandskému, k Vilému Bastardovi. Všimněte si, tady nastupují do lodi, nalodili se a zde plují pod plnými plachtami na druhou stranu kanálu. Můžeme dál. Plují, tak výborně. Akorát, že tady vidíme, že velmož Harold Godwinson byl buď to špatný námořník, anebo na něj byl spáchán nějaký v podstatě předem domluvený úskok, protože místo toho, aby mířili do ústí Sény, octli se v ústí Somy. Malý rozdíl geografický pro Harolda Godwinsona, velmi vážný problém, neb vystoupil na pobřeží a okamžitě byl jat Vidonem nebo Kvídem z Abbeville, což byl vazal Viléma Normandského. Ten ho zajal, zde ho zajímá, všimněte si, že oni ho držejí prostě už za packy, tady toho Harolda, můžeme dál. A odvezl ho vlastně do toho svého centra v Abbeville. Mezitím ovšem se někdo z té družiny toho Harolda dostal k Vilému dobyvateli, aby mu sdělil, že v podstatě soudružská návštěva se nemůže uskutečnit, protože on byl zajat tím jeho vazalem Vidonem nebo Kvídem. Můžeme dál. Harold nebo Vilém dobyvatel okamžitě posílá pro toho svého návštěvníka, pro toho Harolda, poselstvo. Ono jde o to, že občas ty jednotlivé kousky, jak byly sešívány, tak ono by se to mělo číst odleva doprava, ale oni to šili odprava doleva, jo? Takže ono to občas jakoby je ten děj trošku jakoby pospátku. Můžeme dál. Tak a tady v podstatě ten Vilém dobyvatel přikazuje, aby toho Harolda přivezli k němu,
s největší pravděpodobností do Rouenu, což bylo jeho sídelní město. Tam se vlastně ten Harold Godwinson dostává, takhle se dostává vlastně na dvůr Viléma Dobyvatele. A protože Vilém Dobyvatel ho vyplatil z toho zajetí, částečně se ten Harold Godwinson stává jeho vazalem. Teď je otázka, jestli oba dva pánové v tomhle tom, při řešení tohohle problému měli stejný názor na ten výsledek. Každopádně už v tuhle tu chvíli Vilém Dobyvatel usiluje o to se stát anglickým králem a v podstatě si zavazuje budoucího anglického krále, aby se zasadil o to, že se stane ten Vilém tím králem. Jo? Je to intrika. V podstatě začalo to obrovskou intrikou. Edward Vyznavač prostě neměl Godwinson rád a chtěl odkázat anglický trůn Vilému Dobyvateli. To je sdělení první čtvrtiny této série. Můžeme dál. Dostanou se, tady jsou v podstatě scény, kdy on pro něj pošle, ten se k němu vrací. Všimněte si těch gest těch lidí. Ty ručičky tam nejsou, protože oni by to neuměli ušít nebo vyšít tímhle způsobem. To jsou gesta, která bohužel už v současnosti na nás nemluví, protože my už je neumíme přečíst. Středověký člověk z gesta ruky pochopil, kde je místo toho, kdo takhle tu ruku prostě de facto nastražil. Jo? Můžeme dál, posuneme to až tak, to bude stačit. Zde se dostáváme na dvůr Viléma Dobyvatele a furt tam máte vlastně ty popísky, jo? Já vám je nebudu překládat. Jsme na dvoře Viléma Dobyvatele, kde on přijme tedy toho Harolda. Tady je záhadná postavička dámy, která se jmenuje Edith. Nikdo neví, kdo to je, co to je, ale zlí jazykové naznačují, že se Vilém Dobyvatel pokoušel toho nešťastného Harolda Godwinsona oženit a že se mu to nepodařilo. Proto je tady ta dáma. Když se mu nepodařilo toho Harolda přesvědčit, že stoupí do jeho služeb, to znamená, v případě smrti Edwarda Vyznavače se nebude ucházet o anglický trůn, nabídl mu účast na válečné výpravě. Můžeme dál? Tak, stačí. Zde jsme na válečné výpravě Viléma Dobyvatele proti jinému jeho vazalovi, proti Conanu Bretaňskému. A tady je krásně ukázána jedna věc. Takhle ve středověku vypadala hrozba mocí. To, co se teďka dělá jako vojenské přehlídky, tak to ten Vilém Dobyvatel evidentně udělal na toho Harolda. Proto ho vzal na tu válečnou výpravu, aby viděl, jaké mocné vojsko v podstatě ten Vilém Dobyvatel má. Ale hlavně tady je důležitá jedna věc. Frankové nebo Normani, i ti, co obsadili vlastně západní Francii, bojovali tím nejmodernějším způsobem v 11. století, totiž vojenskou těžkou jízdou. Takže on jako ho asi vzal s sebou na výpravu vojenskou toho Godwinsona, aby viděl, co se stane v případě, že mu jaksi neuvolní to místo v té Anglii. Ta výprava je strašně zajímavá, protože my tady máme úplně náhodou, tohleto je jedno z nejstarších vyobrazení Mont Saint-Michel, což je onen klášter, město, které vždycky pravidelně, když je příliv, tak je na ostrově a když je odliv, tak je na pevnině. Ale vůbec do toho našeho vyprávění oni se tam vůbec nemohli dostat, jo? Takže to je symbolika, že jsou vlastně v Bretani, že jdou na tu Bretaň. Tady vidíme poměrně dost zmatenou scénu. My odjinat víme, že
to vojsko Viléma dobyvatele nedbalo nic přílivu a odlivu, že se dostali vlastně někde do nějakých náplavových plání s tekoucími písky. Tam se to jeho vojsko začalo topit a hrdiný Harold Godwinson ty nešťastné Normany tahá jako myši z toho písku. To tam je přímo napsané, že je tahá z písku. Prostě v podstatě zachránil tu válečnou výpravu. Můžeme dál. Tak, stačí. Tady mu Vilém dobyvatel tomu Haroldovi předvedl, jakým způsobem je schopen dobývat opevněná místa. V tomto případě útočí vlastně na město Dol v Bretanii, které padlo a během této válečné kampaně bylo totálně vypleněno, nepřežil nikdo. Takže to byla ze strany toho Viléma dobyvatele opravdu demonstrace síly. Můžeme dál, to jsou válečné scény, stačí? To jsou válečné scény, prostě kdy jsou dobývána i opevněná místa. A tady je vlastně zakončení celé té válečné kampaně, kdy ten hrabě Conan byl poražen, nakonec se vzdal, město bylo vypleněno a tady takhle se ve středověku, v raném středověku, naznačovala kapitulace. Všimněte si, že tento stojící jakoby na hradbách, na nějakém kopí, podává klíče od města patrně Vilému dobyvateli, který je zase kopím přebírá. Je to těžká symbolika. Takhle se ve středověku znázorňovalo vzdávání se. Můžeme se posunout za tuhle tu scénu. Stop. A tady je klíčové místo vlastně celé tapiserie. Vilém dobyvatel, když dobyl Anglii a podmanil si ji vojensky, tak to ještě neznamenalo, že na tu Anglii měl nárok. A tady je klíčová informace, tady a tady. Je klíčová informace celé tapiserie. Já si myslím, že celá tapiserie vznikla kvůli těmhletěm dvou scénám. Vrátili se zpátky do Rouenu. Předtím Vilém dobyvatel v podstatě předal Haroldu Godwinsonovi zbraně. Jestli si je ten Harold Godwinson od něj vzal, patrně si je bral s tím, že on mu dává vlastně za jeho statečnost a za to, že mu zachránil část vojska, že ho odměňuje. Vilém dobyvatel ovšem byl člověk, který vlastně přijmul lenní systém, to znamená, vemete-li si od někoho zbraň, tak ten, co si ji bere si sebou, s tou zbraní v té symbolice, přejímá i závazek vůči tomu, kdo vám ji dal. To znamená, budete ho poslouchat. Ale on se zase zavazuje, že vás bude chránit. Ten vztah je poměrně složitý, reciproční, říká se tomu lenní systém. Když mu předal ty zbraně, a teď je otázka, jestli oba dva zatím viděli stejnou symboliku, odebrali se zpátky do Rouenu a tam Vilém dobyvatel, všimněte si, tady sedí na trůně opět v symbolu, tam je zašifrovaná informace, jak vypadá svrchovaný vládce, donutil vlastně Harolda Godwinsona k přísaze. Všimněte si, že Harold Godwinson má jednu ruku na této takové podivné, na takovémto podivné stavbičce nebo věci. Druhou ruku má na témže. Zdá se, že ho Vilém dobyvatel donutil, aby mu složil přísahu věrnosti na svaté ostatky. Zlí jazykové tvrdí, že zde bylo chováno ucho svatého diviše, to tam teda vyšitý není, a zde kus nohy svatého Bonifáce. Je otázka, jestli už tu chvíli Harold Godwinson věděl, že je zle.
Můžeme dál. Poté, když vlastně s ním ten Vilém dobyvatel sehrál tuto intriku, poslal ho zpátky do Anglie. Poslal ho zpátky k jeho králi Edwardu Vyznavači. Tentokrát přistál velmi dobře, tentokrát už se nic nestalo, můžeme to posunout dál. Tak. A tady víceméně vidíme Edwarda, jak si nechává tlumočit to, co se vlastně v té Normandii dělo, co se dělo na dvoře Viléma dobyvatele. Všimněte si těch gest. Vidíte zase ruka napřažená. Všimněte si toho gesta, toho Harolda. Tohle to přečíst neumíme. Nevíme, co to znamená, ale jasně to svědčí o tom, že v tom je skrytých mnoho informací, kterým ti, co v tom kontextu byli schopni se pohybovat, že tomu rozuměli. My už jenom hádáme. Teď to posuneme za tuto trůní scénu o kousíček. Tak, výborně, děkuju. A teď musíme ta pisérii číst tady levocať sem. Zde umírá král. Zde již leží na marách. Jsme v lednu v roce 1066. To jenom, abyste se neztratili. Zde je královo tělo přenášeno do jím vybudovaného Westminsteru, protože Edward Vyznavač je ten, co založil Westminster, což je vlastně posvátný chrám Anglie. A v tom Westminsteru je uložen v centrální pozici. Takže takhle, jak je to vlastně vyšito, tak to nedává smysl. Začíná to jakoby pohřebním průvodem a on je tady ještě naživu. Můžeme dál? Stačí. Tak. A protože Anglie, anglosaská Anglie před nástupem Normanů, je vlastně země, která nezná patrně ještě úplně tak zcela čistý feudalismus a lenní vztahy, ale každopádně nezná také dědičnost panovnické moci, tak my víme, že tam nového panovníka volilo shromáždění svobodných, kterému se říká Witan. Je to takový trošičku předchůdce potom parlamentu. Ono to sice fungovalo na jiném principu. A tenhle ten sněm těch svobodných se rozhodl, že nechtějí, aby jim vládl Vilém Normandský, protože oni ty Normany neměli rádi z mnoha důvodů. A rozhodli se, že dalším králem a nástupcem Edwarda Vyznavače bude Harold Godwinson. Ostatně on patřil k rodině, které patřila vlastně čtvrtina tehdejší osídlené Anglie. Byl by div, kdyby se na něm všichni neshodli. Harold Godwinson přijal volbu a stal se anglickým králem. Zde ho vidíme, tadyhle se jakoby raději při té volbě, tadyhle se raději při té volbě, v centrální pozici je Harold jako panující král se svým dvorem. Tady je člověk, který měl na starosti nejenom arcibiskupství v Canterbury, ale taky jeho zahraniční politiku. Můžeme dál, posuneme to. Tak, stačí. A tadyhle v těch místech vidíte něco, co je vlastně propojení informací, které bychom vůbec nečekali. V roce 1066 byla v Evropě vidět Halleyova kometa a na tapisérii se samozřejmě objeví, protože ono částečně tohleto je
plné informací, ale možná i trošičku plné ideologie. Ta kometa byla ke spatření v okamžiku, kdy už se od těchto událostí uplynulo asi 3/4 roku od té volby, ale v podstatě byla vyšita v tom okamžiku, kdy jakoby Angličané a ten Harold porušili přísahu, to znamená v lednu 1066, a proto se pánbu začal zlobit a poslal kometu, aby jakoby zdůraznil, že on je křivopřísežník. Proto je ta kometa už tady. Je pravda, že kometa byla v těchto zeměpisných šířkách a délkách ke spatření během září roku 1066. To ty astronomové nějak jako umějí spočítat úplně jako asi na vteřiny. Tady je, ale ta kometa jako, že se pánbu zlobí. Harold Godwinson není anglický král, je to křivopřísežník. Všimněte si, že zde řeší právě problém objevení se té komety. No, že mu tam jako někdo našeptává, ať se to asi nebojí. Můžeme dál. Tady vidíme poselstvo, které pluje k Vilému dobyvateli do Normandie, aby mu sdělili, že Anglie má svého vlastního domácího krále a o jeho služby, že v Anglii není zájem. Můžeme to posunout? Tak. Tady vidíme Viléma dobyvatele, vidíme jeho bratra, jeho oba dva bratry, nevlastní, Roberta i Odona, jak se to dozvěděli o proradnosti zlých Angličanů. Ono je to tam napsané nad tím, jo? Výsledek porady zněl lodě, lodě, lodě a lodě. Zde vidíme služebníky Viléma dobyvatele, jak kácejí dřevo, můžeme dál. Tady vyrábějí lodě. Můžeme dál. Tady na ty lodě donášejí potraviny, víno, chleba, což se tam píše. Ale hlavně všimněte si, jak se v 11. století transportovala kroužková zbroj. To mě fascinuje, že to nosili na tyčích. Prostě to přenášeli jako... To je nádherný ikonografický pramen, jak se vlastně přenášelo brnění nebo těžká zbroj. Můžeme dál. A tady na to, na všechno, na budování toho ohromného loďstva dohlíží vévoda Vilém. My o něm víme, že on vládnul samozřejmě poměrně dost těžkou, poměrně dost centrální mocí. Ačkoliv Vilém dobyvatel byl vévodou Normanů a Normané jsou potomky severských Vikingů, kteří tuto oblast obsadili, tu Francii a tu Normandii obsadili na počátku 10. století, tak už v polovině 11. století byli takovým způsobem pacifikováni, že de facto zapomněli stavět lodě. To je docela zvláštní, že jak ti Vikingové vlastně byli poměrně snadno a jednoduše civilizovatelní, když na to přišlo. Ačkoliv to dlouhá léta byli postrachem všech míru milovných lidí. To loďstvo bylo vybudováno v zálivu Saint-Valéry a čekalo se na vítr, aby to loďstvo mohlo přepravit invazní armádu Viléma dobyvatele do Anglie. Takže tady loďstvo čeká. Můžeme dál. Tak, tady furt loďstvo čeká na vítr. Protože tam to samozřejmě ta tapiserie nemůže zobrazit, ale to loďstvo tam hnilo na té vodě měsíc, protože on foukal špatný vítr a z jiných pramenů, respektive ze životopisu Viléma dobyvatele, víme, že on každý den běhal na věž kostela a tam se rozhlížel, jestli už fouká správný vítr. On potřeboval, aby mu foukal vítr od jihu a on na neštěstí furt foukal vítr od severu, takže on se nemohl dopravit do té Anglie.
protože, jak už jsem řekla, tihleti Normané už vlastně neuměli moc navigovat. To znamená, ta jeho doprava přes ten kanál byla poněkud svízelná. Tady vlastně už ta tapiserie v podstatě teda naznačuje, že se vítr otočil, že fouká správným směrem a všimněte si tohodle, téhleté vlastně lucerny, to je lucerna na stožáru té lodi. A tohleto je vlastně naznačení, že na jedné z té, nebo té hlavní vlajkové lodi se plavil Vilém Dobyvatel, protože ono to loďstvo nějak nebylo schopné manévrovat, takže oni se ještě pro jistotu nějak ztratili. A Vilém Dobyvatel nechal zapálit na stožáru lucernu, aby ho našli. A tohleto ta tapiserie vlastně spodobňuje. A víme, že on měl k dispozici asi 550 lodí, každému ze svých vazalů přikázal, kolik lodí mu dodá, on se s tím teda moc nemazal. Ale jedinou loď, kterou známe jménem, což u těch Vikingů a Normanů, tak to je tato loď. V našem příběhu ovšem jméno nemá, ale byla to loď, která se jmenovala podle jeho manželky Mora, protože jeho manželka byla flanderská hraběnka Gunimora, takže ta loď dostala její jméno. Nic moc se nemění, že? Tak můžeme dál. Tak, zde už jsme v okamžiku, kdy Normané přestáli všechny útrapy, které je v cestě přes kanál svírali, dopluli k jižnímu výběžku britských ostrovů a tam se vylodili. Vylodili se tak, že jim nikdo nekladl odpor. Všimněte si, že vyloďovali, tady je naznačeno sice jenom jedním, ale vyloďovali i koně, takže oni se vlastně přepravili jako celá invazní armáda. Lodě pěkně nechali v zálivu v Pevenzi a rozjeli se do vnitrozemí té nechráněné Anglie. Můžeme dál? Stačí? Okamžitě, když vlastně přišli na to, nebo když ten Vilém Dobyvatel přišel na to, že Harold Godwinson se svým vojskem není tam, kde by za normálních okolností měl být, obsadil první opevněné místo, které mu padlo do ruky, to znamená městečko Hastings, které vlastně tady je taková trošičku mírumilovná scéna, že ho obsadil vlastně překvapivě bez toho, aby ho zničil, vypálil, vyloupil a obyvatelstvo vyvraždil. To jsou mírové scény takového vojenského tažení, když to přeženu. Můžeme dál? Stačí? Tady víceméně pořádá hostiny a čeká, až se za ním ten Harold přiloudá. Zde beseduje se svými dvěma bratry. Tohle to je Vilém, tadyhle zase máme Roberta, tady máme Oda. A tady v těchto místech se vlastně Vilém Dobyvatel dozvídá, že mu nechává vzkazovat Harold Godwinson, ať se otočí a kouká nasednout na ty lodě a vrátí se zpátky, odkud připlul, anebo že bude zle, protože mu slibuje, že ho teda zažene do moře. Můžeme dál. V okamžiku, kdy ten Vilém tedy obdrží toto poselství, říkám, tohleto vyšívali vítězové, rozhodne se, že tedy s těmi Angličany zatočí a že s nima nebude nakládat míru milovně a vyšle své vojsko, aby plenilo a pálilo a hlavně vraždilo v okolí, které bude vlastně schopno zničit. Ve skutečnosti Vilém Dobyvatel byl
je význačný válečník 11. století a podle všeho byl i dobrý stratég. On prostě potřeboval, aby se ty Angličané co nejdřív, aby se k němu přiloudali co nejdřív, takže je provokoval prostě strategií spálené země. Protože ten Harold Godwinson, ať chtěl nebo nechtěl, on měl za sebou jednu velmi úspěšně svedenou bitvu z Nory, ale ve skutečnosti už nemohl otálet a musel prostě jít chránit svoje poddané, protože panovník, který není schopen ochránit své poddané, dlouho panovníkem nezůstane. A to platilo tehdy a to platí i dneska. Můžeme dál. V podstatě tady je střih. V okamžiku, kdy se hnul z Londýna Harold Godwinson, hnul se z Hastingsu i Vilém, dobyvatel. Všimněte si, ta tapisérie neustále zdůrazňuje, že to celé bylo postaveno vlastně na těžké jízdě, že vlastně oni dobývali Anglii na koních, zatímco Angličané koně používali toliko jako jízdní a pak v bitvě se sedali, což se jim asi nakonec stalo osudným. Můžeme dál. Tady jsou takové jednotlivé zmatené scény, jak se vlastně ta vojska přesunovala. Budeme dál. Tady vlastně přijíždějí jednotliví válečníci, teda vlastně na místo té bitvy, které je ve vzdálenosti asi 10 kilometrů od toho Hastings. Můžeme dál. Tak, a tady začíná vlastně bitva. Všimněte si, že Normané byli na koních. Můžeme ještě kousíček to posunout. A toto jsou Angličané. Ty bojovali pěšmo. Ta bitva, k té bitvě u toho Hastings došlo 14. října v roce 1066. Byla to takhle sobota. Tloukli se tam vlastně na takzvaném krvavém vrchu celou tu sobotu. Ta bitva má několik fází, které vlastně je zachycena toliko fáze. Můžeme pomaličku, které je zachycena toliko fáze. Tadyhle padli Haroldovi bratři, můžeme dál. Pak byla přestávka. Ještě kousíček. Ano, tady. V tomhletom okamžiku vlastně došlo k tomu, že v jednom okamžiku ta bitva se v podstatě, jak si to vítězství chýlilo na stranu těch Angličanů, zdá se, že jedna z těch jízdních jednotek toho normandského vojska nějak spanikařilo nebo se začali topit v nějakým blátě. A v tom okamžiku, kdy oni takovýmhle způsobem spanikařili, tak víceméně došlo k tomu, že ty Angličané už si mysleli, že vyhráli, opustili pozice a pak to s nima teda dopadlo špatně. Ale ta bitva, nebo tam se vlastně blízkl biskup Odo, bratr Viléma dobyvatele, který zaháněl vlastně ty ustupující jednotky zpátky do bitvy. A protože on nesměl bojovat s mečem, tak je tam taková ta kouzela, jak on drží v ruce palcát a teď tluče ty svý vojáky, ať se otočí a jdou teda bojovat zpátky. Proto se usuzuje, že on tohleto vlastně nechal vyšít. Tak a teďka budeme pomaličku pokračovat. Bitva samozřejmě pokračovala, byla velmi krvavá a došlo k tomu, že byl zabit Harold. On padnul během té bitvy, okamžitě ta jeho armáda začala prchat, ustupovat. Je paradoxní, že ve skutečnosti není přímo zachyceno, kde a jak ten Harold zemřel. O tom se potom vedly jako dlouhosáhlé debaty, ale v podstatě ten Harold
umíral možná na několikrát, můžeme to kousíček posunout. Glosa, stačí? Glosa latinská mluví o tom, na to, teď byl zabit Harold, to je tady takhle napsaný, ale jestli je to tenhle ten pán, co sirve z oka šíp, nebo je to tento pán, jako co tady tak chudák leží a ten druhý pán se mu snaží useknout nohu. Těžko říct, možná, že to je opravdu znova, jo? Jako že nejdřív prostě dostal šípem do oka a pak ho někdo dorazil. Každopádně v tom okamžiku bitva pro Angličany byla ztracena a můžeme to posunout až na konec. Už zbýval jenom ústup, vraždění a v podstatě pacifikace Anglie, která potom Vilému dobyvateli se postarala o zábavu na dalších 10 let. A ve skutečnosti podle drobných odhadů té pacifikaci padlo za oběť během uměle vytvořených hladomorů asi 500 000 lidí. Oni byli strašlivánským způsobem neskrotný, ty Angličani. To jim asi zůstalo, ale musela to být příšerná doba. Ta tapisérie končí tady, podle všeho tapisérie by tady končit neměla, protože pak by tam ještě měla být korunovace Viléma dobyvatele v Londýně, ale prostě to je 82. metr. Ona je památné tapisérie. Buď toho někdo urval, anebo už toho všichni měli dost, takže to končí vlastně útěkem těch Angličanů. A tohle je vlastně ikonografický pramen, metainformace o životě, válečnictví, mírovém životě, protože to já už nestihnu vám tady vykládat, že tady takhle dole jsou takový ty pásy, kde se třeba ukazuje, jak se v 11. století pěstovalo obilí, jak se prořezávaly stromy. Jo, tam byly i obrázky z mírového života. Ale hlavně to, proč to vzniklo, tak to je vlastně informace jako nástroj vzniku nového státu. Tím novým státem bylo normandské anglické království, které bylo opravdu úplně něco jiného, než bylo to království a ten stát předtím. A na tomhle té tapiserii je ještě zvláštní, že ideologie byla vlastně na součástí vlastně státní politiky už v 11. století. Nemělme se, že naše doba je jakkoliv moderní, je to furt stejný, tohle to vypadá aspoň pěkně. Těžko říct ovšem, jak to vnímali Angličané, protože já jsem s hrůzou přišla na to, že oni doteďka mají bitvu u Hastings a vlastně tenhle ten příběh spojený vlastně s historickým, obrovským historickým traumatem, které je úplně stejné jako u nás. Tohle to je anglická Bílá hora. Tam oni bojovali, my jsme na Bílé hoře, pro jistotu vůbec radši nebojovali, aby náhodou. Jo? Ale ve skutečnosti opravdu je to pro ně ten okamžik, co je pro Čecha Bílá hora, tak to je pro Angličana do současnosti, moderní Angličana, bitva u Hastings. Harold Godwinson je ten kladný, ačkoliv tady mu teda dali hodně zabrat, a ten zlý je Vilém dobyvatel. Jo? To je nutný říct, že to je pro ně je to živý, furt je to pro ně živý, jako pro nás je furt živá třeba Bílá hora. Takže všimněte si, já vám tady nemůžu vykládat, jako vlastně, co se ví o tom celém příběhu zatím, to by bylo na několik přednášek, to je jenom taková malá ochutnávka, ale takhle vypadá vlastně trajektorie informací o informacích jako nástroje ve službách raného státu. Není to ani lepší, ani horší, než to, co jsme viděli na té standardě předchozí. To je to samé v bledě modrým, ale my ji neumíme vyložit. Tohle umíme vyložit relativně v dostatečné šíři. Že jo? Zase nepochopíme, co znamenají ta jednotlivá gesta, tam si můžeme domýšlet. Máme štěstí, že víme, že si umíme přečíst ty latinské nápisy, ale kdyby
jsme vlastně nevěděli o tom příběhu normandského vpádu a dobytí anglického království Vilémem dobyvatelem, zase by to byla vlastně změť různých příběhů podivných pánů. A všimněte si, je tam dobíjení poražených, jsou tam scény, jak si nakládali s těmi poraženými, jsou tam válečné scény, jsou tam scény, které zase nám ukazují mírový život těch jednotlivých VIP, nebo těch nejvyšších VIP. Akorát je to větší, delší a je nám to blíž. Takže moc krát děkuju, tím skončím. Má někdo nějaký dotaz? Já bych se chtěla zeptat, pro koho to vlastně bylo určeno? Ono je to uděláno tak, teda aby tomu rozuměl i obyčejný člověk, jestli to dobře chápu. A kde to teda bylo vystaveno, aby to nějaký mělo vliv? Je otázka, standarta z Uru byla nalezena v hrobě. My nevíme o tom, kde byla do té doby, než se v tom hrobě ocitla. Jo? Čímž pádem jako v tom hrobě předpokládám, jako že pro ty mrtví to asi nebylo. Ale my víme v těchto společnostech starých, že oni na onen svět je vlastně vybavovali každodenními věcmi, které je obklopovali. Takže samozřejmě je to vysoké umění, je to pro tu elitu. Tapisérie z Bajo zdánlivě vypadá, že by ji mohl rozumět každý. Je to otázka. Určitě nebyla vlastně určená pro každého, ale podle všeho ona byla původně určená pro prostředí toho Viléma dobyvatele od jeho bratra. A potom nakonec vlastně skončila, protože ten Odo, ten biskup, nakonec on se totiž dopustil takové malé vlasti zrady svého bratra, upadl v nemilost a v té nemilosti zemřel. A tahle ta tapisérie potom byla chována nejdřív v Ruánu a pak byla převezena do Bajo a tam je do současnosti chována v tom kostele. A jazykové tvrdí, že oni ji vždycky sundávali, když jenom hrozilo vypálení toho kostela. Takže teď vlastně se dá říct, od určitého, třeba od 19. století byla určena každému křesťanovi, který se šel do kostela pomodlit. Ale jak to bylo předtím, to my nevíme. Děkuju. A ještě jenom rychle, myslíte, že je autentická, že ji ten Odo nějak neudělal ve prospěch toho Viléma? Udělal. To je ten příběh toho dobytí, tam prostě chybí jakoby to, co je zatím. Tohle to je prvoplánově v podstatě vítězství nás, Normanů, nad lidí. My jsme přišli, viděli jsme a zvítězili jsme. To je prvoplánový. Tapisserie z Bajo je vlastně, to není komiks, to je v podstatě ideologická příručka dobytí Anglie. Jo? Ona je takhle koncipovaná. Protože ta druhá strana už neměla čas a možná si už neměli ani ruce, aby si udělali svou. Děkuju. Já bych se chtěla optat, jestli ty sumerské ikony, konkrétně každá ta ikona zvlášť, se vykládá pořád stejně, nebo jestli záleží na kontextu. Takhle, ono se to ve skutečnosti vykládá neustále stejně, kontext se mění. Jestli jo, ono je to strašně složitý, protože tyhle ty parádní věci se jednou vyloží, zapíší a pak se to vlastně vykládá. Samozřejmě ten výklad se posunuje podle toho,
jak se prohlubuje v naše poznání de facto fungování těch sumerských států. A třeba největších výkladových změn doznala takovýhle pramen v okamžiku, kdy byl v Lagaši objeven archiv a po 30 letech byl přečten. Tak to se úplně jakoby změnil ten pohled, třeba se tam doplnilo, jak to fungovalo, že to nebyly takový vlastně orientální despocie, ale že tam byly de facto celé skupiny svobodníků, který nějakým způsobem tu moc vládní mohli třeba korigovat do určité míry. No a pak jako se vlastně doplnilo i to, že víceméně ta mírová standarda, tam bylo to čtení nejvýraznější, nebo ten výklad, že vlastně to, jak tam přicházejí a nesou ty dary, že to nejsou jaksi ti, co byli podrobeni. Že to jsou ti svobodní, kteří za to, že můžou v tom Sumeru žít, platí daně. Protože se přišlo na to, že ty Sumeři vytvořili stát, podle mě ne kvůli tomu, aby zavodňovali a odvodňovali, ale aby mohli vybírat daně. Jsou prostě daňové příručky. Jo? Takže ty posuny jsou podle toho, a ty Sumeři byli nepředstavitelní psavci. Oni, co mohli, to popsali, a co mohli, tak to skovali do archívu. Jen tak mimochodem, to je pro vás budoucí knihovníky. Sumeři, to je sumerská civilizace, to je ráj, to byla jedna knihovna vedle druhý. A oni jsou dochovaný a samozřejmě jsou už čteny, ale zatím se nikomu nepodařilo prostě to propojit tak, jako že by se třeba řeklo, jo, je to třeba Askalamduk, což je jeden z těch panovníků, který v tu chvíli vládl, a o kterém my třeba víme, že se nadrapoval s králem Agou v Kiši, a že tohle to je prostě nějaká reminiscence na to, protože my víme, že ho porazil, jo? Ale to takhle jednoduše nejde. To se ještě jako nepodařilo. A někdo ještě nějaký dotaz? Asi ne? Tak pokud nejsou další dotazy, tak paní doktorce moc poděkujeme, protože její pohled na to, jak vypadala ve starověku propagandistická literatura, byl určitě jedinečný a budeme mít určitě možnost ještě sledovat vlastně to, jak fungují média a jak fungují informace v tom dnešním světě, protože nás čeká ještě zajímavá přednáška vlastně v dalším díle bloku, kdy přijde člověk, který v těch médiích pracuje v současnosti a s těmi informacemi interaguje v tom dnešním světě. Ale ještě tady byla jedna otázka, tak ještě dám slovo. Já jsem se jenom chtěla zeptat, vy jste zmínila, že nám řeknete nějaký příběh na závěr. Je na to ještě čas? Je na to čas. Děkuji. Všichni známe, můžu jo? Všichni známe pohádku o plaváčkovi. Doufám. Představte si, že toho plaváčka my ve skutečnosti máme od starých Sumerů, protože my víme, jak se dokonce původně ten plaváček jmenoval. Protože jeden ze zakladatelů, nebo zakladatel takzvané sumerské akadské říše ve 24. století před naším letopočtem, si nechal říkat Sargon, neboli Sharumpinum, pravý král, byl to uzurpátor, a on o sobě nechal šířit, že je božského původu, protože jeho maminka, když se narodil, se ho musela vzdát, strčila ho do košíku, košík zalila asfaltem, poslala ho po Tigrisu, pak ho vylovil zahradník, zahradník ho vychoval, mezitím on se v té zahradě potkal s Ištarou, která jako bohyně lásky ho nějak jako namotivovala, nějak. A on potom udělal kariéru jako číšník na dvoře kišského krále Ur-Zababy, kterého nakonec otrávil, stal se králem Kiše. Králem Kiše to byl král králů, jo? Jako ten, kdo jako by se stal králem Kiše, tak to byl vlastně králem Sumeru.
No a nakonec rozvrátil jak Lagaš, Umu, Ur, Uruk a vytvořil takzvanou Akadskou říši a ta Akadská říše byla tak úspěšná, že vlastně zahrnovala celý současný dnešní Irák a část západního Iránu. A Sargon Akadský, jo, to je pojem v těch nejstarších dějinách, ten se dokonce dostal i do učebnic, Sargon Akadský. Takže plaváček se ve skutečnosti, nevím, jak se jmenoval, protože Sharum Kínum je přezdívka, kterou on si dal, pravý král, on sám sebe, jako aby si ho někdo nesplet. Ale ve skutečnosti plaváček se jmenuje Sargon Akadský. A uvažujte o tom, jak se k nám vlastně dostala tahle ta pověst. My jsme kulturními dědici těch Sumerů, ať chceme nebo nechceme. A představte si, jak to k nám doputovalo, že my to máme vlastně jako Indoevropani a Evropani v pohádkách s různými obměnami. U nás se jmenuje plaváček a jinde se jmenuje já nevím jak. Ale ve skutečnosti je to Sargon Akadský. Tak to je jenom tak pro pobavení. A tohle to byste se dočetli, kdybyste v 7. století před naším letopočtem měli cestu do Ninive. Tam byste navštívili Ašurbanipalovu knihovnu a přečetli byste si příběh Sargona Akadského, ale je to opis, který opravdu vznikl v době, kdy on vládnul, on to o sobě začal šířit, jakože je plaváček, který ke štěstí přišel. Děkuju moc.